Všichni víme, že mudlové nemůžou kouzlit, ani kdyby měli hůlku. Ta by se dokonce jejich pokusu o kouzla bránila. Jak je to ale s lektvary? Základem lektvaru jsou samozřejmě přísady, některé z nich jsou obyčejné, jako jsou například netopíří křídla nebo lidské vlasy. Ty by si mohl mudla bez větších problémů obstarat, ale co u přísad, jako jsou vílí křídla, která se používají na zkrášlovací lektvar, nebo roh jednorožce, který se používá v protijedu proti běžným jedům? U těch by měl mudla problémy získat, ale i kdyby se k ním nějak dostal, tak by pořád potřeboval pokyny k uvaření lektvaru. Ty by mu mohl říct kouzelník, ten by tím ale porušil mezinárodní zákoník o utajení. Stačilo by se ale dostat k učebnici lektvaru. Mudla by tak mohl získat přísady i postup k uvaření lektvaru. Pravděpodobně si pamatujete, co říkal v Harry Potterovi a kameni mudrců Severus Snape prvnímu ročníku. V mých hodinách nebude žádné pošetilé mávání hůlkou ani žádná přihlouplá zaříkadla. Znamená to tedy, že mudlové jsou schopni uvařit lektvar? Tady se musíme podívat do knížky, kde najdeme přesné znění toho, co Snape říkal. Vaším úkolem zde je zvládnout náročnou vědu a přesné umění přípravy lektvarů. Začal. Spíš jen šeptal, než mluvil, studenti však slyšeli každé slovo. Stejně jako profesorka McGonagallová si i Snape dovedl bez námahy udržet ve třídě ticho. Jelikož se to obvykle obejde bez pošetilého mávání hůlkou, leckdo z vás stěží uvěří, že i to jsou kouzla a čáry. Pochybuji, že byste opravdu pochopili, jaký půvab v sobě má tiše bublající kotlík a výpary, které se nad ním tetelí, a neviditelná síla šťáv, jež skrytě putují lidskými žilami, omamují mysl a podrobují si smysly. Zde už profesor Snape neříká, že není potřeba žádná práce s hůlkou, ale pořád si skutečnost trochu upravuje. Doopravdy je totiž k dokončení každého lektvaru potřeba minimálně trocha kouzlení. Bez kouzel by se tak možná mudlovi povedlo smíchat nějakou směs, která by skoro měla podobu finálního lektvaru, ale kdyby kouzelník nepoužil hůlku, tak tato směs nebude mít účinky lektvaru. Takže například místo změny na jiného kouzelníka byste při vypití mnoholičného lektvaru vypili směs žabníku, truskavce, hmyzu, pijavic, vlasů člověka a pár dalších nepříjemných přísad. Těžko ale říct, jestli by tato směs chutnala lépe než mnoholičný lektvar s vlasem například kreba nebo gojla. Asi budu zvracet. Mudla tedy nemůže bez pomoci kouzelníka lektvar uvařit. Co ale každý mudla může, je kliknutí na like a na tlačítko odebírat, aby mu neuniklo žádné další kouzelné video.